Dobrý podvečer, vážení přátelé. Opět je tady vysílání pořadu Nad dopisy posluchačů s interakcí jenom hodinové, to proto, aby měl svůj stálý prostor kolega ze studia Kalich Ivan Votava. A důvod je ten, že jsem chtěl teď před volbami prezidenta, kdy v podstatě 8. končí s hledání nebo se získávání podpisů, tak jsem chtěl umožnit ještě Josefu Skálovi, aby mohl promluvit i k vám, našim posluchačům. Takže proto neměl jindy čas, takže jsme to museli udělat na pondělí a tento pořad je tedy jenom hodinový a je v pondělí. Teda, pardon, od 5 hodin. V první řadě bych chtěl říct, že máme za sebou 2 demonstrace na Václavském náměstí. Já jsem opravdu velmi rád, že, a hovořili jsme o tom s Ivanem Kratochvílem minulý týden, že se sešlo opět na Václavském náměstí veliké množství lidí, kteří tam nepřišli kvůli pořadateli, ať už si o něm myslíme cokoliv. Ale přišli tam znovu vyjádřit přetrvávající nechuť a odpor k této vládě. Dnes 31. října zasedá 8 ministrů, včetně premiéra naší vlády v Kyjevě. Možná, že máte lepší paměť nežli já, ale já neznám v historii Československa a České republiky jiný případ, kdy vláda naší republiky jela jednat kompletně, tedy 8 ministrů, těch nejzarytějších, s jinou vládou, s jiným parlamentem, s jiným představitelem. Měli jsme tady něco podobného po srpnu 68, kdy v podstatě naši představitelé a lze říci vláda museli být v Moskvě, ale tam nejeli dobrovolně, oni tam byli odvezeni. Takže v podstatě to tam potom musel jet a ta dobrovolně vyjednávat propuštění našich tehdejších vládních představitelů, ministrů, prezident republiky Ludvík Svoboda. Vedlo to k tomu, že tady jsme měli umístěné po léta sovětská, nikoliv ruská, prosím pěkně, sovětská vojska. A toto zasedání nebo výjezd české vlády do Kyjeva považuji já osobně jako občan této země, jako člověk, který má tuto zemi rád, který odmítl v 68. roce po tom srpnu, jak už jsem o tom hovořil, odmítl emigrovat, i když jsem měl návrhy a věděl, mohl jsem kam, za kým, že jsme tam měli příbuznou, tak jsem to odmítl tehdy s tím, že jsem říkal, že jsem se narodil v Československu. V Československu chci žít a chci žít v Československu svobodném. A že budu dělat všechno proto, aby Československo potom bylo svobodné. V současné době jsme přišli i o tu svobodu, kterou jsme tady měli, ať se to komu líbí nebo nelíbí, ať jsme tu svobodu jsme tady přece jenom nějakou měli od toho 21. srpna až do toho 89. roku. Nikdo nám nesebral fabriky, nikdo nám nesebral banky, nikdo nevydělával na českých lidech, kteří musí otrocky makat ve fabrikách, které patří cizím. Nikdo nám nediktoval, jaké zákony musíme poslouchat, nikdo nám nenařizoval, co smíme a co nesmíme dělat jako stát. A cenzura, která tady nastala v době normalizace, tak ta byla slabým odvarem toho, co tady je dneska a co se na nás ještě chystá. Takže to jenom k té vládě, kterou já z hlouby duše opovrhuju. To není vláda České republiky, to není vláda pracující ve prospěch tohoto státu, to není vláda pracující ve prospěch
českého národa. Tato vláda a její premiér je nejlepším premiérem Ukrajiny, kterého kdy tato země vznikla po 91. roce měla. A ještě větší paradox je, vážení přátelé, neskutečný paradox, kvůli čemu tam jeli. Vyjednávat obnovu Ukrajiny po válce a dohodli se ty státy Evropské unie, že si tu Ukrajinu, kterou budou obnovovat, že si ji rozdělí. A České republice připadlo Lugansko, tedy teritorium, kde se konalo referendum a většina obyvatel vyjádřila vůli a touhu se připojit k Ruské federaci, a to se stalo. To je totéž, jako kdyby naše vláda jela do, já nevím, vymyslím si teďka, do Burkina Faso a tam jednala o její pomoci, to je stát, který se taky vyčlenil, rozdělil, o vedlejším státu, který už tam není. Je to směšné. A druhá věc. Tato vláda, ještě když byla v opozici, tak vykřikovali všichni její představitelé, především stanaři a piráti, ale i ODS, KDU, ČSL, ani nemluvím, vykřikovali o tom, jak ta vláda Andreje Babiše nás strašlivě zadlužuje. Bylo to celoevropské a bylo to podvodné šílenství kolem covidu. O tom se dozvídáme dneska víc a víc. Nakonec takový guru covidového šílenství Fauci bude stát před soudem. Takže tato vláda nás zadlužuje mnohem víc, než dělal kdo kdy, včetně Andreje Babiše před ním, před touto vládou. Každý den, který tato vláda bude ve své funkci, škodí této republice, škodí nám lidem. A proto jsem byl moc rád, že přišlo na ten Václavský Václavák, na tomu koni a na ten Václavák vůbec celkově, tolik lidí. Ovšem měl jsem určité, zaprvé jsem neskutečně překvapeně zíral, koho si tam pozvali, a to, když vystoupil bývalý předseda ČSSD Paroubek. Člověk, který stál v čele vlády, pravda, nebyl tam dlouho, v čele vlády, která začala, ona začala, ta jeho vláda, kolaborovat se Západem. Na druhou stranu Paroubek měl jeden, snad jediný z ČSSD, chlapské manýry, protože když tehdy z ČSSD vyhrálo volby a nátlakem pana Dalíka dva poslanci, jeden za peníze, druhý pod hrozbou prozrazení jeho hrozného tajemství, přešli právě ze sociální demokracie k ODS a tak se dostal k moci Topolánek. Nevydržel tam. Tak Paroubek v té době řekl, že když nesestaví vládu, že odstoupí a jako jediný okamžitě z čela té strany ČSSD odstoupil. Od té doby, co se dostal k moci ČSSD Sobotka, od těch následujících ani neříkám, tak ČSSD byla stranou, která nejvíce za celou více než stoletou historii zradila své voliče, své členy a obyvatele České republiky, předtím Československa. Tato vláda si vypůjčila 10 miliard korun s úrokem 0,5 miliardy ročně na pomoc Ukrajině. Každému rozumnému člověku v této zemi, který se trochu o politiku a vůbec o to dění zajímá, musí být jasné, že Ukrajina je zemí, která je zničená, rozkradená a nikdy, nikdy nám nevrátí to, co jsme do ní investovali. Jsou to peníze, které se ukradly českým občanům a věnovali Ukrajině. Takže vrátím se tedy k té páté té demonstraci 28. října. Vadil mi tam Paroubek. Vadil mi tam ještě další úkaz, a to
jsem naprosto nepochopil, proč se tam tak dlouhou dobu recitovaly nějaké povídky, nějaké básničky, které vůbec, bych řekl, tam nepatří. A třetí věc, která se mi tam nelíbila, celou, já jsem to sledoval na internetu, protože jsem tam nebyl. Celou tu dobu tam byly pouze proklamace. Tam se hovořilo o tom, co tady všichni víme. A chyběli mi tam odborníci, kteří tam byli dvakrát předtím a kteří jasně říkali, jak z tohoto marazmu se můžeme dostat. Ti tam nebyli. A byla to škoda. Na druhou stranu, těch zhruba 100 000 lidí, nebo kolik tam bylo, jasně vyjádřilo svou nechuť a svůj odpor vůči této vládě. A to jsem hodnotil velice kladně. A za to musím panu Vrábelovi jako svolávateli, protože už tam pan Jiří Havel nebyl, tak za to mu patří díky, že tam opět dostal plný Václavák lidí. 30. byla druhá demonstrace na Václaváku a byl tam vidět evidentní rozdíl. A já děkuju těm, kteří tam dali na Facebook srovnávací fotografie. Pan Jurečka prohlásil, aspoň vidíme, jak ta vláda lže. Když tam na 3.9. na tom Václaváku bylo zhruba 140-150 tisíc lidí, tak náš mainstream oznámil 70 tisíc lidí. Teď už nemluvil o počtech toho 28. října. Mluvil o několika desítkách tisíc. Bylo tam 100 tisíc lidí určitě. Ale pan Jurečka, jeden z nejodpornějších zjevů současné sněmovny, a mám informace od poslanců, že to je člověk, kterého nemají rádi ani ve své vlastní straně, jak je hnusný a opravdu odporný, tak prohlásí, že tam na té demonstraci chvilkařů, milionů chvilek, bylo 250 tisíc lidí. A znovu děkuji tomu, kdo tam dal ty srovnávací fotografie, protože 28. října tam byla hlava na hlavě. Ti lidé stáli těsně, rameno k rameni, byli nahňáňány. Byli ti lidé těsně sraženi. Teď toho 30. tam stáli jako spartakiádi na značkách. Metr od sebe. Jak to říká Soňa, oni dodržovali bezpečnostní odstupy jako v době covidu. A ještě dodala, a divím se, že tam neměli na tlamách ty tlamokryty. Takže jasně evidentní lež a mainstream to uvedl, já jsem to četl. Druhá věc, kdo tam byl? Byly tam ukrajinské vlajky. Byly tam vlajky evropských, neexistující vlajka Evropské unie, protože to je jenom taková vlajka, kterou si někdo vymyslel, ale Evropská unie není právní organizací. Je to jenom dobrovolné souručenství některých států, samozřejmě je jimi ovládaná, ale není to oficiální stát ani žádný státní útvar, aby měla státní nebo oficiální vlajku, protože není součástí Evropská unie OSN. Takže tam byla veliká spousta Ukrajinců a já se divím, máme jich tady podle údajů oficiálních 450 tisíc, podle neoficiálních údajů mnohem více než 500 000 lidí, takže tam nebyli všichni, protože to byla proukrajinská demonstrace. A já jsem jenom nestačil zírat, když jsem se na to podíval, nestačil jsem zírat, jak je možné, že tam zaznělo mezi těmi lidmi, jak si dovolují ti proruští trolové, dezoláti a já nevím, co ještě, kriminálníci, mít české vlajky. Protože to jsou podle mého názoru vlastenci, kterým jde o tuto zemi. Těm, co tam byli 30. října, o tuto zemi nešlo. Tam šlo úplně o něco jiného. Tam šlo o to, aby se Ukrajincům zachovali prebendy, které dostávají, aniž by si to zasloužili. A mají třeba zadarmo bydlení, donedávna měli zadarmo i městskou dopravu. Takže
ty dvě demonstrace vyzněly jasně ve prospěch českých lidí. Jen mě velmi mrzí, že podle toho, co jsem měl možnost zjišťovat a podle ohlasů, tam byla většina lidí z venkova. V současné době, ve stejné době byla i demonstrace SPD v Brně na Zeleném trhu. Viděl jsem na Facebooku, teda na mainstreamu jsem viděl fotografie, kde tam bylo pár lidí. A pak jsem viděl fotografie, které tam pořídili lidé, když už ta demonstrace na tom Zeleném trhu byla v plném proudu. Enormní rozdíl. Enormní rozdíl. Ono se dá totiž fotografiemi krásně manipulovat. Já vysvětlím jenom jak. Když je někde málo lidí, tak se srotí dav třeba 20 lidí a fotky se dělají v úrovni obličejů nebo půl metru nad nimi, aby to vypadalo jako, že to je plný ten prostor. Jediné vypovídající fotky jsou ze zhora, tedy z ptačí perspektivy. A takhle se manipulovalo i o té demonstraci v Brně na Zeleném trhu. Pak jsem četl na internetu komentáře, že tam bylo hodně lidí, že se jim to líbilo. Takže to bylo k těm dvěma demonstracím a znovu opakuju, jenom mě tam mrzelo, a to takže velmi, že jsem tam neslyšel žádné skutečné odborníky, kteří jsou jedinými, kdo by dokázal tuto republiku z toho hnoje, kam nás za rok, když už to víme od voleb, dostala tahle vláda. Tak to je těm demonstracím a k té naší vládě na Ukrajině. Dále mi píšete, neustále se píše problém odchodu pana Kollera ze Svobodného rádia. Mluvím o tom naposledy, už o tom nebudu mluvit. Já jsem toleroval a bylo mi to jedno a je mi to jedno, jestli někdo byl před více než 33 lety členem STB anebo podobné organizace, jako byli vrkouní, tedy vojenská kontrarozvědka. Bylo mi to jedno a je mi to jedno. Ovšem, na druhou stranu, tito lidé ty své praktiky mají tak zažité do krve, že se v krizové situaci projeví. Já jsem si pana Kollera a jeho analýz velice vážil, proto jsem ho sem zval a byl jsem rád, že tady tak často byl. Na rozdíl od mnoha jiných hostů jsem se s ním nepřel. Jsou tady hosté, kterým řeknu, mně se to nelíbí, mám jiný názor. S panem Kollerem jsem to nedělal, protože jsem poznal jeho povahu, protože to nesnášel. Ale i když odešel, tak jsem se neustále pana Kollera vážil a několikrát jsem tady řekl na vlnách Svobodného rádia, že od nás poput na ukončení spolupráce nevyšel a že má u nás dveře otevřený, kdykoliv bude chtít. A kdykoliv se ozve. To jsem tady říkal a opakuju to znova. Má to ovšem teďka už malý zádrhel. Mezi těma otevřenýma dveřma je zarážka. Všichni vy, kdo jste to poslouchali, ten pořad, a můžete si ho poslechnout na našem archivu, tak zjistíte, jak jsem byl konsternován, překvapen a zaskočen tím, co pan Koller udělal. A to jenom proto, že jsem nesouhlasil s jeho tvrzením, že při hlasování ve sněmovně ten, kdo se zdrží, podporuje návrh. Je to nesmysl, je to opačně. Říkal to tady Jaroslav Bašta, říkali to tady politici další, říkal to Tomio Okamura. A pan Koller, aby poškodil, tak tvrdil, že v podstatě jsou proto. A já jsem se tomu bránil, protože ne protože se jedná o SPD, vysvětlím potom proč. Ale protože to byla faktická, no nechci říct lež, manipulace. Není tomu tak. A taky všichni víte, kdo to, a se to poslouchali, a můžete si to pustit, že jsem byl z jeho odchodu tak překvapen, že jsem si musel dát nějakou dobu muziku, pustit normálně hudbu, abych se vůbec rozmyslel a vydýchal to, jak jsem byl překvapený tím, co udělal, jak odešel, jakým způsobem odešel, protože takovým způsobem se to nedělá.
než jsem mohl pokračovat, než jsem si to rozmyslel vůbec. A pak jsem dostal odkaz od vás, našich posluchačů, se záznamem na Casus Belli, jak říkal, že jsem ten jeho odchod připravil. Poslechněte si to, prosím vás, a uvidíte, jak manipuluje a lže. To jsou ty podkůži vryté estébácké metody. Úplně obrátit pravdu. Já to zažil na vlastní kůži v minulém režimu. A zažívám to i teď. Úplně to obrátil. Já jsem vůbec nic nezosnoval, byl jsem z toho naprosto perplex. Další věc řekl, že musím mít nějaké napojení na odposlechy nebo svodky bisky, když tady říkám informace, které nejsou běžně známé. Na rozdíl od pana Kollera já tyto informace a tyto známé nemám. Je to naprostý protimluv a nesmysl. Já jsem dostal nabídku a znova to tady říkám, říká se tomu přiznání trestu a viny a trestu bez soudu, když jsem dostal 8 měsíců na 15 měsíců podmínku, aniž by se konal soud, to je právě kvůli tomu zrychlení, což jsem teda samozřejmě odmítl a náš právník podal odpor, takže jsem chtěl, aby se konalo to soudní přelíčení a on, já jsem podposloucháván, stejně jako tento pořad, a on řekne, že mám k dispozici svodky bez bisky anebo nějaké informace z odposlechu. Je to naprostá lež a nesmysl. Ty informace, které máme, dostáváme od lidí, kteří se pohybují v těch kruzích, o kterých se jedná. Například o máme známé lidi mezi organizátory těch demonstrací a tak dále, co se připravuje tak. A některé ty informace nepouštíme do veřejnosti nebo na veřejnost, protože nedostaneme od těch lidí povolení to říci. A některé samozřejmě to povolení dostaneme, no tak to říkáme. Ale já, kterého stíhá Národní centrála pro organizovaný zločin, když jsme tam byl několikrát u výslechu, že by zrovna mě dávala biska tyhle informace, tak to může říct opravdu, opravdu jenom člověk, který si nevidí na špičku nosu. A další věc. Ještě to mi taky poslali. Vy, naši posluchači, vyseknuté. Že od nás budou odcházet vysílatelé nebo zájemci. My tady máme, jak víte, já to zopakuju, několik studií, tedy svobodné rádio. V první řadě je to studio Beta, to je moje studio. V tom vysílám pouze jenom já, je to moje dítě. Pak je tady studio Kladno, kde vysílá Sonja Zikmundová s Martinem Dukátem a tam si zvou například Moniku Piloni nebo Janu England a další. Pak tady máme studio Kalich Ivana Votavy, studio Berlín Zdenka Chytry, studio Itálie Moniky Piloni a studio Green, to je člověk, který vysílá všechny reprízy během dne a noci, má na starosti náš spolupracovník ze studia Green. A nevím o nikom, kdo by kvůli tomu, že pan Koller od nás utekl jak malý kluk a ještě prásknul dveřma a myslel si, jak to udělal dobře, přitom byl taky směšný, takže tyto studia s námi přeruší kontakt. Znova opakuji, mluvím o panu Kollerovi naposledy. I přesto, jak se s námi rozloučil, a zase říkal jsem i proč, protože přeorientoval se z podpory SPD a zase si to můžete poslechnout v archívech, jak podporoval SPD před volbami. Teď na něj čtí oheň a sílu, protože podporuje stranu pro. No, protože mu nabídli ministra. Ale zajímavé bylo, že byl uveden mezi řečníky na demonstraci teďka 28. října na Václaváku a nakonec tam nebyl. No, protože tam nesměli být ti odborníci. Nebudu se o tom teď šířit, budu o tom zítra mluvit
s jedním z nich, velmi známým, skvělým Vladimírem Štěpánem. Takže si to můžete poslechnout zítra od 19 hodin. A proč tam nebyli odborníci? No tak pan Koller to odřekl. A taky tam nevystoupil. Takže všechny tyto pomluvy, lži a manipulace pronesl pan Koller záměrně, aby poškodil mě a Svobodné rádio. Znova opakuji, můžete si ty pořady v archivu najít. Najděte si pořady před volbami jak loňskými, sněmovními, tak i teďka před volbami komunálními a senátními. A srovnejte s tím, co říkal tehdy, co říkal poté, potom 8. září, jak byla ta 3. 9., jak byla ta demonstrace. Absolutní rozdíl. Takže to je, prosím vás, jenom k tomu, co jsem chtěl říct. A znova říkám, já jsem dnes hovořil o panu Kollerovi naposledy. Jedna kapitola se uzavřela, bude kapitola druhá. Mám v úmyslu se spojit a mám už předběžné souhlasy s dalšími dobrými lidmi. Mezi nimi i některé chci pozvat, na které pan Koller nadával. Například předsedu pražské organizace Nerušila, myslím, že Josef se jmenuje Nerušila, bývalýho vyslance ve Francii pana Druláka a další odborníky. Znova říkám, mám nebo dalšího odborníka pana Bohbota. Mám od některých předběžný souhlas, musíme jenom dojednat podrobností, Skype a takovýhle věci. A mám v úmyslu sem pozvat další z té plejády těch skvělých odborníků, kteří se zabývají tou současnou situací. Tak co se týče té, řekl bych, vojenské tematiky, tak jsem přesvědčen a věřím a doufám, že navážu spolupráci s Jaroslavem Števcem, pokud nebude ovlivňován panem Kollerem, aby tady nebyl. Pokud by byl ovlivněn, já tomu nevěřím, protože jsem s ním domluven na pořadu na čtvrtek, tak tady máme bezpečnostního experta a analytika, který má v podstatě pojem a informace i o té problematice té války pana Jana Skalického a už jsme o té problematice hovořili v posledním pořadu s ním a pak bych oslovil i další odborníky. Takže já jsem přesvědčen o tom, že je to velmi velká škoda odchod pana Kollera, především pro vás, pro naše posluchače a můžu vám říct si teď naprosto otevřeně, že jsem byl tak tolerantní k jeho přístupu jenom kvůli tomu, aby se nestalo to, co se stalo. Protože on nesnese odpor. A bavil jsem se s několika jeho nadřízenými v jeho bývalých funkcích. Osobně se s nimi znám. Tak proto jsem to nedělal, jenom proto, že jsem chtěl ho zachovat pro vás, pro naše posluchače. Jak vidíte, nebylo mi to nic platné. Ale pobouřilo mě doslova to, když tam prohlásil, že jsem to připravoval a nebo zosnovoval to, ten jeho konec u nás v rádiu já. Znova a naposledy říkám, poslechněte si to, ten pořad si poslechněte v archivu a sami si rozhodněte, kdo to zosnoval a kdo s tím přišel. Já jsem to nebyl. Tak, a teď tady mám, abych zase vzal tu příjemnější stránku věci, dostal jsem hodně, ještě musím říct, pořád chodí maily některých posluchačů, kteří už nejsou našimi posluchači, jak píšou, protože poslouchali pana Kollera a teďka, když nás opustil nebo nám odešel, jak taky jeden člověk napsal, když jsem ho vyhodil, taky idiot, tak jsou zase jiní, kteří píší,
že nás poslouchají nejenom kvůli panu Golerovi, ale i kvůli dalším hostím a vyjádřovali nám podporu, protože to slyšeli a protože viděli, že jsme v tom byli, konkrétně já naprosto nevinně. A velmi mě potěšil právě, a já ho tady přečtu, dopis našeho posluchače Tondy. Vážený pane Kapale, ačkoliv jsme se nikdy nesetkali s vaší osobu a vaši osobu znám pouze ze Svobodného rádia, jsem přesvědčen, že vaše pořady mě v mnohem ovlivnily, za co bych vám tímto chtěl si dovolil poděkovat. Vaše pořady poslouchám od svých 13 let, tedy s přestávkami již 7. rokem. Za tu dobu se Svobodné rádio stalo hodnotným zprostředkovatelem mezi představiteli inteligence, vysoké politiky a námi, obyčejnými lidmi. Velmi jsem si oblíbil zejména pořady s panem Kollerem, zejména co se týče vojenství. Vaše pořady ve mně podnítily zájem o národ a vlastenectví, o českou historii a literaturu. Také mě učili úctě k pravdě v její nedosažitelnosti a k pokornému přístupu k získaným informacím, které jsou často neúplné a vypovídají více o sdělovateli než o věci. Žijeme v době druhého národního obrození. Každá kniha, báseň, píseň, divadelní hra, stejně jako tehdy i nyní, je službou celému národu, celé vlasti. Naší zbraní je český jazyk a kultura, hlavně nebezpečím pak rozplynutí v globalizovaném světě. Hlavně pokračujte. Přestože s vámi v některém nesouhlasím, v mnohém jste mě ovlivnil a velmi si vás vážím. Vaše práce má smysl a je hodnotná. Nedejte na kritiky a posměváčky. Mnozí panovníci měli vždy mocné nepřátele. Doufám, že vás tento dopis potěšil. To byl též můj záměr. Držte se a pevné zdraví. S pozdravem posluchač Tonda z Valašska. Tak jestli to poslouchal náš rádio pan Tonda 7 let a od 13 let, tak je mu 20. O to více mě ten dopis potěšil, protože to je mladý člověk a mladí lidé to jsou ti, kteří by měli nastoupit po nás, po těch starých a přestálých. Takže děkuju panu Tondovi. Tak já tady mám telefon, tak já si vemu sluchátko, abych ho slyšel, a vemu telefon. Haló? Dobrý večer, nebo dobré odpoledne. Dobrý večer, pane Kapale, jsem rád, že jsem se dovolal. Tady Milan Cvrítku, poslouchám vás teď ještě v tom, ale není to slyšet, že jo, já jsem ubral. Takže je to dobře, je to čistý ten telefonát, ano. Dobře. Pane Kapale, chci vám vyjádřit podporu a jasnou, co se týká pana Kollera. Skákal vám do řeči celou dobu. Já jsem čekal, že ho napomenete. Vy nikdy. Nechal jste ho a mu to nebylo trapné? Nebylo. A to, jak se zachoval k SPD, k vám a potažmo k nám, posluchačům, tak se zařadil, prosím vás, do skupiny zaprodanců, jak je Zeman a pan Soukup, Barandova a další. Já to tak vidím, nezlobte se. Já se nezlobím. Je to spousta lidí, kterým je to líto, ale škoda ho není, pane Kapale, není. Protože kdyby to udělal ještě potom pozdější, bylo by to daleko horší. Teď se aspoň ukázal. Rozumíte mi? Ano, ano. Dobře. Paní, která vám vyčítala, že do mikrofonu dýcháte, nebo co to tam mluvila, já jsem se musel zasmát. Proboha, já jsem nikdy nic takového necítil, neslyšel, jo. My jsme hrali určitou dobu v kapele, jo, přes mikrofony. Samozřejmě, že tam jsou nějaké takové, to je normálně jenom podpásovka a někdo si chce vylít nějakou zlost a chce prostě škodit, no. Pane Kapale, držte se, my jsme s váma a je nás převážná většina. Děkuju moc za podporu. Děkuju. Naschledanou. Naschledanou a díky. Tak já teď mu ještě SMSky říkám, je to jenom hodina dneska, protože abych nebral čas kolegovi, kterého taky hodně rádi posloucháte, Ivanu Votavovi. Tak mi tady přišla SMS-ka. Dobrý večer, pane Kapale. Dnes je vaším hostem opět doktor Skála a já i lidé, kteří si přejí, aby byl pan doktor Skála naším prezidentem, bychom mu chtěli něco vzkázat.
Ježíš, tak to je spíš zkaz tom, to je zkaz Josefu Skálovi, tak to nechám, až přečtu to, až tady bude Josef Skála, aby to slyšel. Tak další SMSka, dobrý večer, pane Kapal. Marně si lámu hlavu, jak chce naše vláda obnovovat Ukrajinu, když patří pod Rusko. To si myslí, že to Rusové dovolí? Je to pro mě naprostý nesmysl. Děkuji za odpověď, Silvie z Ústí nad Labem. Paní Silvie, já už jsem to říkal totéž, protože Lugansk, jak dopadl na naši vládu, na náš stát, tak je už dneska Ruská federace. No tak jestli si myslí, že tam Rusové by to asi přivítali, kdyby se tam za naše peníze něco obnovovalo, ale pochybuji, že by to tato vláda chtěla udělat. Já si myslím, že všechno tohle to je jenom humbuk. Jenom humbuk, nic jiného to není, protože ty oblasti, které se připojily k Rusku, jak říkali ruští politici a Vladimír Putin, už nikdy jiné nebudou než Ruská federace. Tak vemu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Pan Kapale, ano, tady můžete, je Bohdan ze Slezska. Můžete hovořit. Můžu mluvit? Ano. Zdravím. Tak já jsem vás chtěl, jako i když jsem byl fan klub pana Kolera, tak jsem jednoznačně na vaší straně a musí totiž neukočovat své ego. Já vám to řeknu popravdě tak, jak to je. On nikdo není větší než klub, se tak ve sportovní hantýrce se říká, že nikdo není větší než klub, než ten takže klub je Svobodné radio, je to rodina. A vlastně Svobodné radio, my posluchači jsme udělali pana Kolera jeho slavným, jako byl dobrý, má přehled všechno, ale my jsme ho udělali jako Svobodné radio. Ano, máte pravdu. Všichni posluchači ho udělali. Takže on to, že jak se zachoval, jak fakt říkám, jak malý, jak jako, na to, jako, jak si říká, že inteligentní, tak se úplně zachoval úplně jako debilně, bych to řekl. Popadá, jak to cítíme tady u nás jako v Spartě a ten, takže jsme na vaší straně a jako ten a... Pane Bohnane, děkuju moc. Takže budu poslouchat a těším se na pořady a chceme toho pana Baštu nahrát tady, jako tady je velká slezská buňka, chce... Jarda Bašta tady bude příští týden, no. Pokud mu to čas dovolí. Mějte se krásně. Mějte se, díky moc. To jsem vás chtěl zavolat vám podporu, že jako ten... A víte, že ten klub poslouchal 7 roku, já teprve 6, ale zase intenzivně všechno. Takže mějte se krásně a dobrou noc. Děkuji moc, nashledanou. Nashledanou. Tak a jenom pro pana Bohdana i pro další. Já opravdu tady ty komentáře o vojenské situaci tady budou opět. I když v jiném podání. Tak další telefonát. Děkuji. Dobrý večer. Já vás zdravím, pane Vladimíre, u telefonu Leoš Bučky. Zdravím, Leoši. A musím vám taky dát podporu, protože ty dva předešlé pořady s tím Martinem Kolerem byly evidentně úplně jasné. Jo, že prostě to spíš bylo připravované z jeho strany, jako jo, protože už před posledním pořadem tam právě mluvil o tom, že by teď volil jako tu stranu pro, to říkal správně, jo, a samozřejmě to, jak se zachoval, tak jak teď přesně říkal Bohdan tady ze Slezska, opravdu se zachoval jako malej kluk, jo, jako. Tak to se opravdu jako nedělá. A to kasus Bali si schválně poslechnu, tak mi doporučila paní Sonička. Ano, no, tam to právě o tom hovořil. No. Jo, ale vyloženě tam lhal, rozumíte? Nepravdy, jo? Protože umíte si představit, že ona mě Biska na jednu stranu bude odposlouchávat a na druhou stranu mi bude dávat nějaké záznamy od poslechu, vždyť je to směšný. No, samozřejmě to nedává smysl ani, a to nedává ani rozum. A když vás ještě stíhali, že jo? No, stíhají. Nebo stíhají, vlastně. No. Takže to nedává vůbec žádný smysl. Tudíž je to blud jak Brno. No. Tak jo, pane Vladimíre, nebudu dál blokovat a jinak vás všechny tam zdravím a držte se a zdravím všechny posluchače Svobodného rádia. Tak mějte se. Mějte se, hezké díky, dobrou noc. Dobrou. Tak já vím další SMS-ku. Pane Kapale, jste borec a máme vás rádi. Zdraví Radek a Dana z Valašska. Pane Radku, paní Dano, já vám moc krát děkuju. A víte, když dostanete takovouhle SMS-ku a na druhou stranu SMS-ku, která vás s prostými slovy, které tady nechci ani v podstatě prezentovat, uráží, no tak je to
tak je to velký, velký pozbuzení. Takže děkuju moc. Další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Veronika. Volám úplně poprvé, když vás poslouchám už delší dobu, ale necítila jsem se na telefonát a chci vám taky vyjádřit podporu, pane Kapal, protože i když jsme měli pana Kolára rádi, tak všichni jsme viděli, jak se choval a že vám opravdu skákal do řeči a i se choval tak jako arogantně, když jste položil otázku, ve které se neorientujete, protože nejste vojenský odborník, že jo? A tak to by se to bylo s takovým despektem, jakože proč to nevíte. Tak jsem to teda cítila já osobně. Já jsem to ale, paní Veroniko, nebo slečno, protože máte mladý hlas, tak jsem to opakovaně říkal, že nejsem vojenský odborník. Právě, ale on se k vám choval jakože, jak to, že to nevíte a že z takové pozice jako nadřazenosti a že je někdo víc. Ano, ale to je jistě, já vím, no, jenom, že... A přitom nikdo nemůžeme vědět všechno a nikdo prostě nejsme takhle, že jo? A jistě. Mě to strašně jako překvapilo, že zrovna pan Kohler, který určitě inteligentní je, tak skočí na lep prostě panu Vrábelovi a straně pro. Když sám označuje třeba pana Druháka, paní Konečnou a další za falešné vlastence. Přitom já si myslím, že třeba strana pro a pan Vrábel jsou daleko, daleko nebezpečnější než třeba paní Konečna, protože za nima jsou evidentně nějaké velké peníze. Ano, pana Janečka, peníze pana Janečka, no, který má kancelář na americké ambasádě. A to je prostě strašně nebezpečný tohleto. No. A jednu novinku, kterou teda jsem se dozvěděla, já protože pracuji ve školství nebo blízko školství, tak jsem se dozvěděla, že příští rok maturitní zkoušky ukrajinské děti nebudou muset skládat vůbec zkoušku z českého jazyka. A matematika bude v ukrajinštině. Mě to úplně vyrazilo dech. Jo. To je... To díky za informaci, to jsem nevěděl. No. Ale přijde mi to teda absolutně teda šílená. A co třeba jako i se setkávám, protože celý život pracuji ve státní správě, tak jako už delší dobu, nejenom po 24. únoru, jak ty Ukrajinci, kteří sem přišli poslední dobou, tak ti se chovají tak arogantně. Ano. Něco jako cikánská menšina, jako že jsou něco víc. No. Já mám taky takový osobní zkušenosti s nimi. Bohužel špatný, no. Ano, špatný. No, třeba zavolají, já jsem Ukrajinka a tím jako chtějí říct, jako já jsem cikánka, že jo, tak mi dejte dávky a nic nemusím dělat. Ano. Nic nemusím dělat a nemusím splňovat žádné podmínky, žádné povinnosti. Přijde mi to úplně stejný. Je to tak. Takže jo, paní Veroniko, díky moc. Děkuju taky a držte se a děkuju za vaši práci. Vy jste se na to mohl vyprdnout a užívat si důchodu. No, to bych mohl. No. Tak jo, děkuju moc. Mějte se hezky. Mějte se. Naschledanou. Naschledanou. Tak, další SMS-ku. A znova opakuji, dneska musím přesně před 18. hodinou skončit, protože Ivan Votava to má vždycky přesně naštelované na tu hodinu, tak abych mu neudělal problémy. Hezký večer, pane Kapale. Byl jsem v Brně na demo SPD a seznámil jsem se tam se spoustou skvělých lidí. Probírali jsme tam vás a pak pana Kollera. Můžu říct, že všichni jsme byli na vaší straně. Bylo to až směšné, jak se zachoval borec jeho kvalit. Je to velice smutné. Nicméně stojíme za vámi a moc si vás vážím, píše Petr z Rousínova. Pane Petře, děkuju a já jsem hrozně rád, že jste se tam potkal v Brně s těmi lidmi, kteří tam někteří byli, protože jsou tam opravdu skvělí lidé a vy, kdo se zajímáte o politiku, tak víte, že SPD od svých programových zásad neustoupilo nikdy ani o centimetr. Na druhou stranu existují tlaky, především ze strany paní Pekary a Richterové, ale i teďka Rakušana, aby čekají jenom na sebe menší chybu nebo na sebe menší záminku, aby mohli celé SPD dát k soudu a zrušit je jako extremistickou stranu. A podobně to už zažila kdysi v roce 2009 a 2010 dělnická strana, takže SPD se musí chovat
diplomaticky a musí se chovat politicky na úrovni, tak, aby si mohla prosazovat své myšlenky a na druhou stranu, aby nezavdala příčiny k tomu, aby je mohli zakázat. Protože to není nic těžkého, aby všichni hlasovali proti něčemu, ale byli by proruští extremisté a to dnešní justice považuje za popírání genocidia a trestá to. Tak, další telefon vemu. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím posluchače Svobodného rádia a chci jim poděkovat za tyhle skvělé odezvy na dnešní váš skvělý projev, nebo projev pořad. A opravdu děkuji a chci jenom říct, že jestli si vzpomínáte, pane Kapale, tak pan Koller se zachoval úplně stejně, jako tenkrát pan VK. No jistě, ano, já už si to vidím, že jo. Takhle to přesně tenkrát bylo. Jo, takže zase se zařadil spíš do této skupiny. Prostě, ano, ano. No. To mě napadlo první vteřině po tom, co s tím bouchnul. Jo. Něco mě to připomnělo taky, ten večer okamžitě. Ano. A akorát jsem se divil, že jste to vypnul, protože většinou to vždycky ten pořad prostě dáte. Ne, já jsem to nevypnul. Já jsem pustil chvilku muziku. Ano, musel jste to rozdejchat. Protože jsem to musel rozdejchat a musel jsem si srovnat myšlenky, abych nenechal průchod emocím. Já jsem se potom k tomu pořadu vrátil a dodělal jsem ho, ale v tu chvíli jsem opravdu byl z toho tak překvapený, že jsem nevěděl, jak adekvátně reagovat, abych neurážel a abych byl slušný. Takže jsem pustil radši tu muziku, rozmyslel jsem si to, no a pak jsem se vrátil k tomu pořadu. Přesně tak. Takže říkám, pro nás rodinu a posluchače Svobodného rádia se vůbec nic s ním nezměnilo. Je to dobře, ano. A jsem velmi rád právě, že taková skvělá odezva posluchačů, takže moc jim za to děkuju a buďme spolu, držme spolu a čerpejme informace. Držet spolu. Přesně jste to řekl dobře, Pepo. Přesně. Tak jo, díky moc. Taky. Mějte se moc hezky, pane Kapale. A vy taky, nacchle. Tak já vemu teď ještě SMS-ku. Pan Koller je arrogantní, namyšlený blb, který pravděpodobně nemá ani rodinu. Držte se, pane Kapale, zdraví Magda z Prahy. Paní Magdo, máte naprostou pravdu. S tím, že pan Koller nemá rodinu. Takže, helejte, znova říkám, dneska jsem o něm mluvil naposledy, už se o něm bavit vůbec nebudu hodlat, protože tady bude mnoho dalších zajímavých nových hostí a já si myslím, že i když to arabské přísloví, že psi štěkají a karavana jde dál, se hodí na tenhle případ naprosto dokonale. Takže díky, paní Magdo, a mějte se hezky. Vemu ještě jednu telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, slyšíme se. Ano, slyšíme se velmi dobře. No, Martin Pavlík z Valašského Meziříčí. Víte, já jsem ten, který jste několikrát osočil, že telefonují účelově nebo nějak, už nevím, jak to přesně formuloval, a že jsem placen za své názory. Rozhodně se pletete, nikdo mě neplatí. Ale volám vám, protože chci uznat podporu pro vás, protože rozhodně Koller, víte, Koller je prostě guma. Je to guma, je to voják z povolání, je to vlastně stejné pako, jako třeba ten Baško. Oni jsou vlastně, tady tyhle gumy jsou všechny stejné. Nevím třeba, jak jste přišel na to, že PROčko současné je sponzorováno miliardářem Janečkem. Ne, to jsem říkal, Vrábel. Já jsem zrovna si zapínal. Já jsem mluvil o Vrábelovi, protože na každé demonstraci pana Vrábela se tam pohybuje pan Janeček v zákulisí a baví se tam spolu. To je možné, no, ale tak víte, ono, nedivte se nikomu, že od SPD přebíhá k PRO.
Protože třeba u nás ve Valašském Meziříčí, tady ta místní organizace vedená naším slavným jistým doktorem, lékařem, neurologem, poslancem, tak u nás je to prostě taková špína, že oni tady 3 dny před komunálníma volbama, 2 dny potom, co Blaško se jmenuje generál, co spáchal tu svoji trapnou hnusnou zradu, tak oni ho tady přivítali na mítingu s otevřenou náručí. Ne, říkejte. A ho tady, olizovali se tady jak Brežněv s Husákem. Jo? Takže asi tak, jako no. Já teda z nejvyšší pravděpodobnosti, jak zase budou nějaké parlamentní volby, tak budu volit SPD, protože jsem taky bývalý volič SPD. Ale víte, co je moje zbožné přání, takové nějaké voličské, aby se právě PROčko dalo do koalice s SPD, protože v tom případě by to tady ta vlastenecká koalice možná mohla i vyhrát. A já vám to řeknu asi tak, že o to se už snažilo SPD, konkrétně sám Tomio Okamura několikrát oslovil pana Rajchla před dostatečné době před volbami, těmi komunálními a senátními, a podobně jako to udělal se Svobodnými, jako to udělal ze Chcípl pes, jako to udělal s Trikolorou. A na rozdíl od Trikolory, strana PRO mu tu spolupráci odmítla. No tak ono do příštích parlamentních voleb je ještě hodně času, možná se to nějak změní. No, možná se to změní, ale možná ty parlamentní volby budou možná i dřív, to nevíme. To je samozřejmě možné. Ale zase pokud budou předčasné parlamentní volby, tak to zase vyhraje Babiš, což je katastrofa. Co? No, já bych to chtěl uzavřít třeba tím, že ono, Kolera jsem poslouchal docela s oblibou, ale posledních pár pořadů nebo takhle, od jisté doby jsem si všiml, protože já si velice rád poslechnu i to vámi proklínané VKáčko na Svobodném vysílači, z toho důvodu, že VKáčko, on je prostě takový dobrý vypravěč, on se skvěle poslouchá. Jo, prostě mě baví ho poslouchat. Ano, on to umí, ano, on je dobrý rétor, já vím. A Koller je taky dobrý vypravěč a všiml jsem si toho, že Koller vždycky s odstupem maximálně 1 měsíce říká úplně to samé, co VKáčko v Bledě modrém, jako, takže asi tak. A sralo mě s proměnutím už hodně dlouhodobě na Kollerovi, že plival na Martinu Kocianovou, která má to svoje rádio Univerzum, řekl bych, že to je celkem dobře dělaná práce. Taky se mi nelíbilo, že plival na Vitáskovou, kterou já osobně teda přiznám se bez mučení, asi určitě budu volit, protože pana Baštu nemusím, pardon, to je prostě moje voličské stanovisko. Je to vaše právo, ano. Tím bych to pro dnešek uzavřel, takže přeju vám hodně zdaru, zdraví a pokračujte ve své práci. Děkuju, naschledanou. Tak vážení přátelé, náš pořad se blíží nezadržitelně ku konci a já teda přečtu ještě jednu SMSku a potom to budu muset ukončit, protože Ivan čeká. Dobrý večer, vše už bylo řečeno. Jsme, pane Kapale, samozřejmě s vámi a žádný strom neroste do neme ani v casus belli. Škoda jen, že k takovým zbytečným situacím vůbec dochází. Pevné zdraví a pěkný večer, Marian K. Severní Morava. Pane Mariene, znova děkuju za podporu a já doufám, že se ti hosté, které mám v plánu sem pozvat, takže se vám budou líbit. Vážení přátelé, ode mne je to dneska všechno, protože musíme, jak jsem říkal, končit a tak se s vámi pro dnešek loučím a já se budu snažit, co budu moci, abych ten příští pořad na dopisy posluchačů měl opět od 19 hodin po pondělí a na celé 2 hodiny. Takže ode mě je to všechno, děkuji vám za pozornost, děkuji vám za příspěvky a těším se s vámi zase na poslech od 19 hodin s Josefem Skálou.